Inženýr František Hlaváč je generálním ředitelem zastoupení italské společnosti Maniflex pro Českou republiku. Hezký den. Dobrý den a vítejte po roce opět na stánku Maniflex. Pane řediteli, společnost Maniflex každý rok přináší nějaké inovativní záležitosti. Jak se ty loňské novinky ujaly na českém trhu? Jak na ně reagoval český zákazník? No, byla to trošku riziková strategie, protože rok 2013 v České republice znamenal obrovský pokles poptávky, lidi šetřili. A my jsme v roce 2014 představili několik revolučních novinek v oblasti zdravého spaní. A ty novinky byly také trochu dražší než průměrné matrace na trhu. Ale já jsem příjemně překvapen, český stát se opět přiklonil ke kvalitě a naši klienti si našli kvalitní zdravé spaní a ty nové produkty se prodávají výborně. Tak šetřit na svém zdraví, to by bylo asi neprozíravé. Které to jsou ty novinky? Výborně se na trhu chytla matrace, která patří do naší biořady. Potahová látka je z biobavlny bez jakékoliv příměsi a do pěn v té matraci přidáváme čisté bylinné extrakty. My globálně spolupracujeme s farmaceutickou firmou a v té matraci najdete sléz lesní. Ten vám pomáhá při léčbě zánětů v těle, záněty kloubů, záněty svalů, záněty nervů nebo orgánů. A pokud máte problém s citlivou pokožkou, přidáváme do pěny čistý extrakt z aloe vera. A aby jsme zbavili tělo volných radikálů, tak jsou tam i sojové proteiny. Tahle ta matrace patří mezi nejpopulárnější matrace z naší loňské kolekce. Takže spím a matrace mě vlastně léčí. Ano. Nejenom dokonalé podepření páteře, dokonalé uvolnění páteře a svalů, ale i léčba problémů, které můžete mít v těle. To je ten trend. Společnost Maniflex spolupracuje také s významnými univerzitami. Jaké jsou výsledky téhle spolupráce? My tady představujeme letos světovou novinku, matraci Mani Stretch. Můžeme se podívat? To je tahle ta. Tuhle tu matraci jsme vyvíjeli společně s univerzitou v Saragoze. My investujeme veliké prostředky do výzkumu a vývoje. A ten výzkum a vývoj je teď tak komplexní, že jsme zapojili několik světových univerzit do výzkumu a vývoje. A cíl pro vývoj této matrace bylo pomoci lidem, kteří mají problém se sesedáním páteře, kteří mají problém se skřípnutým nervem mezi obratly, anebo kteří mají problém s vyhřezlou ploténkou. Používají se často trakce, kde napínáte toho člověka, ale my jsme se snažili vyrobit matraci, kterou když zatížíte, tak ona se pod vámi příjemně natáhne a pomáhá vám tu páteř roztahovat. Tím vytváří prostor pro regeneraci mezi obratlových plotének, uvolnění těch skříplých nervů a zabránění sesedání páteře. Je to celosvětová novinka, firma to zase jako celosvětový patent představila letos v Miláně a my ji představujeme na veletrhu 4ARCH taky klientům v České republice. Reakce je velmi pozitivní. Takže vlastně spím a rehabilituju, je to jako cvičení? Ty testy ukazují, že když se půl hodiny věnujete strečovému cvičení na natahování páteře, tak zhruba o 1 až 1,5 cm jste schopen tu páteř natáhnout. A pokud 8 hodin spíte na matraci Mani Stretch, dojde ke srovnatelnému efektu. Takže pokud ten den nestihnete cvičit a lehnete si na tu matraci, tak k tomu natažení páteře dojde tak, jako kdybyste půl hodiny intenzivně cvičil. A pane inženýre, jaké jsou poslední výsledky toho doslova revolučního výzkumu u Maniflexu? Teď je zajímavý trend vlastně pomoci lidem s diagnostikou jejich problémů online. Takže když ležíte na matraci, my pracujeme na projektu, kde začínáme snímat základní životní funkce, tlak, tep, dýchání, intenzitu dýchání, teplotu těla. Ty funkce jsme schopni online přenášet k vašemu lékaři nebo k vám, pokud vaše maminka je nemocná, vy nemůžete být u jejího lůžka. A pokud dojde k jakémukoliv odchýlení se od té standardní hodnoty, tak ten systém vás upozorní a lékař nebo vy můžete zareagovat a zasáhnout. To znamená, že lékař na klinice třeba má přehled o tom pacientovi, který je úplně někde jinde. Ano.
Ano. To, co dřív se dělalo vlastně offline, že jste dostal nějaký měřící přístroj, celý den ho nosil, pak jste ty výsledky dal svému lékaři a on je vyhodnotil, tak se teď už přenáší online a můžeme reagovat okamžitě na nějaký zdravotní problém, který se u toho člověka objevil a nemusíte být u toho člověka. Ten systém vyhodnotí tu odchylku a okamžitě vás na ní upozorní. Tak to je úžasné. Já myslím, že zákazník vás najde celou řadu úžasných a kvalitních matrací. Ovšem, vy jste mysleli také na čtyřnohé miláčky svých zákazníků. Pojďte se podívat, na to nás přivedli klienti. Že? Klienti, my jsme národ pejskařů a klienti, když si koupí kvalitní madraci, tak se nás ptali, jestli bychom neudělali z těch našich kvalitních pěn také madrace pro jejich pejsky. Takže my jsme udělali 4 velikosti, aby si vybral každý, od těch malých Yorkshireků až po velké pejsky. A máme 4 verze krásných madrací pro pejsky. Pojďte se na ně podívat. Tak takhle myslím Maniflex na pejsky. Jak vypadá taková matrace? U madrace pro pejsky je důležité, aby měla snímatelný potah. Takže ten potah se dá sundat, dá se vyprat. Vevnitř toho potahu je ta kvalitní paměťová pěna, patent naší firmy. Pejsci mají stejný problém jako my, oni potřebují uvolnit páteř, potřebují, aby ta páteř dobře regenerovala a na té paměťové pěně, která je na všech 3 madracích, k tomu dojde. 4. je potom polštářek, který má na jedné straně potah z ovčího rouna a jak jsme to testovali, tak pokud ji postavíte do místnosti, tak ty pejsci přijdou a sami si na to lehnou. Spí se jim na tom pěkně. Tak říká se, že pes si dokáže najít kvalitní místo na spaní, co se týče energií. Že? Ano. Já jsem dokonce slyšel, pane inženýre, že pomáháte českému hokeji, je to pravda? V průběhu hokejového mistrovství světa čeští hokejisté spali v hotelu Selský dvůr a ten hotel Selský dvůr se vybavil našimi madracemi z nejvyšší zdravotní certifikací. Dokonce v časopisu Forbes vyšel článek, kde představovali Jágrův pokoj a hokejisti spali na madraci Chianti. A zajímavý je, že naši klienti poté, co to zjistili, taky začali říkat Jágrovka. Tak to vám děkujeme všichni, jako Češi. Škoda, že jsme nevyhráli, ale 4. místo bylo nakonec té soutěže také krásné. Určitě. Kde získáme bližší informace o vašich produktech a kde je najdeme? My jsme výrazně vylepšili naše webové stránky www.magniflex.cz. Na těch webových stránkách najdete informace o všech našich prodejcích v České republice, o tom, jaké mají vystavené madrace, kde si tedy ty madrace můžete vyzkoušet, všechny detaily o jednotlivých produktech, takže přes www.magniflex.cz získáte vše, co potřebujete. Tak já vám děkuji za rozhovor a těším se na viděnou. Děkuji za návštěvu a příští rok zase na Veletrhu 4Arch nashledanou. Tak vidíte, já myslím, že společnost Maniflex myslí na vaše zdravé spaní a ohledně vývoje a inovací rozhodně nespí.